Hodím týpka, co běží k nám. Dva týpky. Jedno jsem noknul. A jeden mi běží přímo dozad tady. Kde je, kurva? Je jeden na tom, na Southwest, vidím. Ne, teďka jsem viděl, kam jsi zmizel. Koukáš dopředu, jo? OK. Já koukám na ten Southwest. Jste schovaný jakoby zevnitřku zóny, oh shit, zóna je v píči. Tady někde ten zmrt, ty vole. Máme záda, jo, tady ode mě. Někde. Jo, je tady. Já vidím. Jo, on lehnul, aha. Mrtvej, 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 mrtvej. A on se čurák jenom lehnul. No, já jsem viděl, jak to. Co my? Lutovat nebudeme. No, ne, sed na něj. Hele, týpek tady běží ke mně. Hned u mě. Za stromem u mě. Mrtvej. Počkej, tady taky takový kopeček. Týpek! Ty pičo. Ještě. Kde? Je přede mnou, přímo přede mnou, za stromem. Já vidím. Mrtvej. Musíme trefit most. Jsme na motorce, dva nemáme helmu. Zváváme na neosledovém koni po zadělané dráze. Exactly. Ale tady teďka má nějaký drop, ty to mi umíme. Aha. Klasika. Nevěděl, že nás to všechny takhle vyhodí z té motorky. Cože? Jeď. The fuck was that? OK. Podívat se, jestli v těch bráncích nikdo není. Tamhle běží týpci přes pole. Southwest. Tady jsou zavřené dveře. Jo, jsou ty týpci, co by nás stříleli. Tady mě zabijí tady do baráku? Au, to mě úplně střílel. Kar zleva. To je z města, no. Jsem proběhl do baráku. Dám si bandáž. Vlastně zavřel jsem bohu, jo? Noknul jsem ho. Nice. Zabiju ho, je mrtvej. Dobře. Ty pozvěděl ty větším dveře. Oba dva jsou mrtví. Sud. Jeď na žlutý. Na žlutý. Prosím? Na žlutý. Žlutý. Doleva, žlutý. Doleva. Jo, dáme ten žlutý. Okay, já jsem měl jenom modrý. Ale. Doleva. To vytíčíš, že jste auto pořád točí. Na špatnou stranu. Vládě, ty jsi hulil dneska, viď? Ne. Jenom trošku, se zdá. Jenom krek. Dáš mi tu 8? Jsem tady. Tady jde přítel! Kde? Kam střílíš ty? Mrtvej, mrtvej, zabil jsem ho. Vidím týpka 240. Hodně daleko. Můžu zkusit vystřelit? Máš tu myč? Ne, netrefil jsem ho. Auto. Po silnici. Zadu ti. Jedu sem. On mi přijde sem, kámo. On choke. Já jsem tady potichu. Jdu tam? Jo. Máme flankovat dozad? Jo, pojď. Jo, jdeť nahoru, vypne se schody, jde nahoru. To se to vezme. Dobře. Druhý jde, je najbanej, dobře. Rozstřílí hrozně rychle, jo, mě potřebuje prosím 10-15. Tak rychle to střílí. No fakt, strašně rychle. Já to, proč to vidím nějaký bugnutý? Okej. Okay. Proč to nalaguje? Ne. Kde to tam je tam? Přiběhnou nám prostě zleva, no.
Tady obsadíme a bude. A už je vidím. Napnutej. Flankuju je zleva. Jeden je u stromu. U stromu je najebaný. Knocknul jsem jednoho. Já jsem jednou to u stromu? Jo. Ještě tam. Jo, ale poslední tam leží. Tamhle, nikdo? Knocknutej. Auto. Okay. Záda? Jo. Granát ještě ze spodu, ať dá. Tady máme se na dobu. Cože? Nejo, a měl jsem dal tu silu. Mrtvej. Zvednete mě prosím rychle? Já tam jdu. Rychle prosím. Macha ze spoda ještě týpek. Já se schovám za auto. Schovejte se. Je kousek od toho stromu, 10 metrů od toho stromu, kde byl ten týpek, co jsme ho zabili. Co tady bylo? Leží dělali. Tam, co víc budu. Nikola jsem zabil. Děkuju. Dal jsem mi kit. U stromu. Jo, u stromu. Plazí se mu tam další. Já se potřebuji. Oni se tam zvedají. A je flanknu. Pain killery. Dává master flank. No, ona nás za chvilku zabije zóna. Či já už jsem v master flanku. Napnutej, jeden. Mrtvý oba. Nevemem si to auto a najedem do zóny? 19 vteřin. Jo. Mrtvej. Co tam u toho? Ne, záda. Záda? Někde za naším autem, autem na té střeše. Na střeše. U našeho auta na střeše, dva týpci. A ještě u toho dropu jsou týpci, jo? Jo, oni mají zaparkováno. My jsme všichni, ty vole. Ježve, tady! Já myslím, že to střílí Štěpán. Je tady u mě v tom křoví. Štěpáne. Oni jsou vedle tebe, aha. Tam dva týpci stojí, umate se prostě, no. Jsme tady v tom křoví. Oba dva. Mě zaparkovali až takhle to auto, hej, to je hustý. No, dovnitř úplně. Krávo, tak to je fakt ale libový nápad. Ty jo, mě když takhle úplně stojíš u zdi, občas přijde, že ti jako část proklíčne ven. Nějaký. Já jsem totiž takhle minule viděl týpka. Ty vole, ty vůbec nevíš. Skoro až nefér, ty vole. Co dodáš? Hele, leží tam, pravo. Tam leží, vidíš na něj. Já vidím prostě, jak to se střílí prostě tyhle dva hry za něj, ty vole. Mrtvý. Bo metr vedle, ty. Viděl jsem to, ale... To je vtipný, jak to prostě vidíš z delayem. Ta M4 s tím domečem prostě nejlepší, ty vole.